Občas je život v lese nevyzpytatelný a příroda bývá krutá. Ale my jako lidé se musíme přizpůsobit. Proč bych nemohla svůj život žít přesně tak, jak si ho přeju žít? Dřív jsem byla Sára Soutková a dnes jsem Sára Luna Šumava. A utekla jsem z domu. A myslím si, že to bylo to nejlepší rozhodnutí, co jsem mohla udělat. Už 7 let žiju tady v lese. Rozhodla jsem se poslechnout volání Šumavy. Rodiče se mě snažili násilím dotáhnout do léčebny, ale já jsem věděla, že tam takhle cesta nevede. Teď jsem konečně sama sebou. Můžu si tady vždycky vyčistit čakry. Bhavanam Kevalam.